Lukáš Beňo je zástupcem společnosti CAG. Dobrý den, Lukáši. Dobrý den. Vy jste český výrobce, česká firma. Čím se zabýváte? Jsme vlastně český výrobce interiérových dveří a zárubní a vestavení skříní. Na českém trhu působíme od roku 1998, takže už máme docela dlouhou tradici. Výrobu vlastně máme v Nížku pod Brdy, nedaleko Prahy. A pro vlastně výrobu našich dveří ve stavěných skříní používáme pouze kvalitní materiály, zdravotně nezávadné, od předních renomovaných evropských výrobců a dodavatelů. Takže svým klientům nabídnete třeba i individuální řešení nebo jenom nějaké typizované řady? Přesně tak. Na svých 11 vlastních vzorkových prodejnách se snažíme víc zákazníkovi vstříct a splnit jeho individuální potřeby. To znamená, můžeme mu nabídnout atypické provedení dveří, chytré řešení podkroví, což obsahuje atypické šatní skříně na míru, stejně tak dveře se šikminou a podobně. Tak já myslím, že divizuje i to, že mohu mít stejný design dveří i těch šatních skříní nebo úložních prostor. Přesně tak, naši zákazníci tohle hodně ocení a to, že vlastně můžou mít dveře, včetně skříně ve stejném dekoru, ve stejném materiálu, nemusí poptávat jiného výrobce, mají vlastně všechno v jednom od nás. Jaká je škála těch designů, povrchu a barev, které nabízíte? Ta škála je v celku rozsáhlá, nabízíme vlastně povrchy laminátové, od hladkých laminátů po vlastně nové typy laminátových povrchů se strukturou dřeva, takzvané 3D, reliéfy. Dále můžeme použít lakované povrchy do vlastně výběru zákazníka a vzorníku RAL, kde si vlastně může vybrat jakýkoliv odstín barvy. Takže když přijdu a budu mít nějakou představu, poradíte mi i prostorové řešení třeba? Přesně tak, od toho je vlastně takzvaná naše jedinečná služba péče o zákazníka EasyDoor, kterou poskytujeme vlastně na každé prodejně. Jedná se vlastně od základního poradenství zákazníkovi po odborné zaměření, odbornou montáž, zapůjčení dekorů zdarma, aby si zákazník mohl doma vyzkoušet, jak se mu takový dekor může hodit k podlaze a podobně. Současně s tímto programem EasyDoor souvisí i rozšířená záruka 6 let na určité typy dveří. A to je asi také zárukou dobrého servisu. Přesně tak. Samozřejmě pokud zákazník po dobu záruky zjistí, že některé dveře se mu špatně dovírají, netěsní a podobně, tak jsme připraveni zákazníka navštívit a v rámci záruky všechno odstranit tak, aby dveře mohly být užívány, jak mají. Lukáši, na vás je vidět, že dnešní mladá populace nám roste. Řešíte to i vy výškou dveří? Určitě, populace roste, my jsme na to reagovali tím způsobem, že vlastně na základě potřeb zákazníků jsme uvedli na trh vysoké dveře o výšce 210 cm a tyto dveře jsou vlastně u většiny modelových řad bez příplatku. Lukáši, a jak je to s cenou? Tak s cenami je to tak, že každá ta cenová nabídka je tvořena individuálně zákazníkovi na míru, stejně tak proto má individuální slevu podle vlastního potřeb, podle výrobků v nich obsažených. Kde najdeme bližší informace o společnosti CAG? Tak bližší informace jsou na internetových stránkách www.dveřecag.cz. Lukáši, já vám děkuji za rozhovor, na viděnou, ať se daří. Já vám taky děkuji, na shledanou. Tak takové jsou dveře a vestavěné skříně na míru od českého výrobce CAG.